Čau, já jsem Sam. Čau, jsem Matěj. A dneska si řekneme, máme otázku chování, emoce, učení a paměť. A vlastně to souvisí s limbickým systémem, takže v první části videa si řekneme vlastně definice, co to je. Potom anatomicky si popíšeme limbický systém, řekneme si, jak je zapojený do funkčně papezového limbického okruhu. A potom si popíšeme samostatně chování, emoce, učení a paměť. A nakonec bude trochu kliniky. Jdeme na to. Chování, emoce a pocit. Nejdřív si to rozebereme. Takže chování je soubor reakcí člověka na podněty z vnějšího prostředí a jeho reakce na jednotlivých situací. Soubor vnějších pozorovatelných činností. Tak emoce, to jste teď viděli. Emoce je v podstatě to, na co to dá na venek najevo. A je to vlastně teda definice toho je, že procesy subjektivního prožívání kladného či záporného zážitku. Je to vlastně provázeno fyziologickými změnami, takže se vám vlastně můžou vyplavit různý hormony a má to takhle různý dopady, anebo vlastně motoricky, například mimikou, třeba jako já jsem se tady teď řachtal, protože to natáčí už po desátý. Takže to jsou emoce. Pak máme pocit, což je uvědomění si emoce. Je to slabě vnímaná emoce a souvisí s myšlením nebo myšlenkami různými věmy a je to případně, nebo je jich případnou kombinací. A všechny vlastně tyhle ty věci jako chování, pocit a emoce, to vlastně spolu dost i souvisí. Tak, teď jsme se bavili o různých pocitech, nebo jak to říct, prostě prožitcích a chování. A tohle to všechno souvisí s limbickým systémem. To je vlastně taková anatomická funkční struktura. Je to zapojení korových a podkorových struktur. Takže jakoby anatomicky to není jako, že bychom měli třeba jeden talamus, ale je to propojení. Něco málo z historie, vlastně je to odvozené od slova limbus jako límeček. A v 17. století to objevil vlastně Willis, ale to není vlastně přesně, protože Willisův okruh máme a Willisův okruh je cévní zásobení mozku. Každopádně potom v roce 1878 Paul Broca zjistil, že tyhle ty struktury a to zapojení má něco společného s čichovým mozkem a stejně tak vlastně emoce. Je to, když vezmeme tak jako úplně filogeneticky úplně nejstarší druhy, tak ty měli velký čichový mozek a vlastně i podle čichu se vlastně brali ty emoce, takže třeba různý feromony, že tím se vybírali partnerky a tak. A potom v roce 1930 tak James Papez vlastně zjistil, jak je to všechno zapojené a zjistil, že tam dochází vlastně k emocím, k paměti, k učení a že to má i tyhle ty funkce. Vlastně má to teda vliv na emoce, chování, motivaci, paměť a na autonomní a somatický nervový systém. Zároveň to má, je to vlastně trošičku i částečně nadřazené endokrinnímu systému, protože tam je spousta odboček z limbického systému vlastně do hypotalamu, kde to potom ovládá i endokrinní systém, takže taková ta psychosomatika, emoce a hormony a tak. Tak, máme tam vlastně zóny, ty odpovídají histologicky zónám v kůře, takže když tak koukněte na video o mozkový kůře, tam jsou popsaný. A potom to má pásma a ty jsou vlastně podle funkčního zapojení těchto struktur, je to na nejvnitřnější, vnitřní, vnější a neokortikální struktury. A my to teda tady budeme dělit na korový a podkorový oblasti a o tom si řekneme teď. Takže korové oblasti, tam máme areu subkalózu, gyrus cingulí, který vlastně bere aferentaci z asociačních oblastí a vlastně přijímá to a pouští to do limbického systému. Potom gyrus parahypokampalis, ten nám vlastně zajišťuje prostorovou paměť a schopnost rozlišovat různé objekty. A potom máme entoaperinální korovou oblast a archikortex. Tam je vlastně potom hypokampální formace, což je hypokampus, ten vlastně ukládá paměť, potom subiculum, a gyrus dentatus, je tam taky čichová korová oblast. A mezi podkorové oblasti, nebo podkorové struktury, patří korpus amygdaloideum, neboli amygdala, která má tam centrum strachu a emocí. Pak tam máme hypotalamus,
tam jsou zřazeny nuklei mamilares, pak máme talamus, tam jsou nuklei anteriores, epitalamus, tam jsou nuklei habenulares, nucleus accumbens, to je centrum zuřivosti, odměny, potěšení a strachu, pak máme septum verum, což je odměna libost, nebo je to taky centrum závislosti, nebo oblast závislosti, a fornix. Tak, dále máme takové tři struktury, které si teď popíšeme blíže, protože to jsou takové jako hlavní, to je hypotalamus, amygdala a hypokampus. Hypotalamus, ten je vlastně ve středu limbického systému a zase propojen se všemi strukturami. Je to vlastně nejvyšší centrum autonomní nervové soustavy a má to endokrinní regulaci, řídí to vlastně základní životní funkce a má to vliv na cirkadiální rytmy, sexuální chování, emoci, termoregulaci, vlastně regulaci vody a tak dále. Máme tam vlastně pocit hladu a žízně, teda může víc ke změnám v chování, což docela často můžeme pozorovat na lidi, že když mají hlad, tak asi nebudou moc příjemný. Nejvíc chlapy. No. Ale ženský. Tak máme laterální hypotalamus, tam vlastně, když je zvýšená aktivita, tak tam jsou náznaky agresivního chování. Pak máme ventromediální hypotalamus a to je vlastně opak tohohle, to je takový útlum. A potom nuklei paraventriculares, to je centrum trestu a strachu. A vlastně přední a zadní hypotalamus, tak má takový sex drive, poznámka z semináře. Pak tam máme teda amygdalu, která vývojově patří k bazální ganglii, ale funkčně je zapojená do toho limbického systému. Je to komplex jader v blízkosti temporální kůry a stimuluje nebo ovládá změny tlaku, změny tepů, akce gitu, umožňuje taky mimovolní pohyby hlavy, polikání, žvíkání. Jak už jsem zmínil, tak je to centrum zuřivosti, takže tam máme obranný postoj, agresivní postoj, ale spadají tam i slastné pocity. A pak tam máme i sexuální chování, kdy se tam ovládá erekce, ejakulace. Pak tam máme z kliniky Cuvier-Bucky syndrom, což je oboustranná léze amygdaly a projevy jsou takové, že ten pacient ztratí sluch a je více zvídavý, vlastně se nebojí, protože nemá tu amygdalu. Je tam snížená agrese a má taky potřebu všechno si strkat do úst a je tam extrémně zvýšený sexuální pud. A pak máme hypokampus, který připomíná mořského koníka. Je tam zásadní role vlastně ve fixaci paměťové stopy a v ukládání informací do dlouhodobé paměti. A při bilaterální lézi, čili kdy prostě přijde o ten hypokampus, tak je anterogradní amnézie. Člověk si nepamatuje nic. Tak jsem se ještě vzpomněl ke korovým oblastem. Patří tam vlastně i insula. A vlastně část pod insulou, ta je vlastně zodpovědná za emocionální část bolesti. V podstatě takový, že když nás něco bolí, tak máme i nějaké emoce jako prostě naštvaný a smutný a tak. Ugrčení. Tak a teď konci na tabuli nakreslíme papézův limbický okruh. Tak, tady máme limbický systém. Tohle tam mě ze začátku strašně vyděsilo, když jsem viděl ve skriptech a v učebnicích. To je hodně, hodně taková těžší varianta, ještě rozšířená. Limbický systém vlastně, tam jsem trošičku čerpal i z PubMedu, protože mi přišlo, že žádný učebnice o tom není nic pořádného napsaný, takže to je taková slátaně na všech různých zdrojů. PubMed je tam, jsou tam vlastně klasika, prostě učebnice z fyziologie a patofyziologie a tedy. No, každopádně, to je ta složitější varianta. Já jsem se vyděsil, tak jsem si z toho udělal do skript menší variantu. Ta menší varianta není až tak pořádná, je to hodně osekaný, takže občas to není ani úplně pravdivý, ale pomáhá mi to třeba si to zapamatovat. Protože tady je spousta struktur, tady jsou jenom tři hlavní struktury. H je jako hypokampus a okolí, takže to je subiculum, gyrus dentatus, gyrus parahypokampalis, prostě hypokampus. M je corpora mamillaria, to je talamus a ty dráhy, co to spojou. Takže hypokampus, nebo okolí hypokampu, odsek, které fornixem do corpora mamillaria, odsek, které mamo talamickým traktem do talamu, z talamu, které cingulem, zpět do hypokampu.
Takže to je takový hodně zjednodušený. Teď, když se koukneme na bigger picture, tak máme vlastně gyrus parahypokampalis, což je vlastně ta část hypokampu. Pak máme subiculum, gyrus dentatus. Takže většinou, když se popisuje, tak se začíná od hypokampu, protože vlastně přes cingulum tam je spousta aferentací a to, aby si říct, že to tam tak jako začíná, i když je to okruh, takže je to nekonečný. Takže gyrus parahypokampalis. Odsaď máme spoustu vlastně odboček do a z amygdaly. Tam to vlastně pomáhá korelovat s emocema, takže když nám tady přijde jakákoliv aferentace, jakákoliv vlastně senzorika, senzitivita, že třeba něco vidíme, cítíme, tak to jde tady vlastně přes to cingulum, se to napojí, jde to do gyrus parahypokampalis, vlastně do hypokampu. A z hypokampu to jde do té amygdaly, tam se to emocionálně nějak obarví. Takže když vidím třeba oranžovou barvu, tak mám takovou emoci, když vidím zelenou barvu, tak mám takovou emoci, když vidím tohoto člověka, líbí se mi ten, se mi nelíbí a tak. Prostě taková ta libost, nelibost a ostatní věci. Za to nám tady může tahle odbočka do amygdaly. Potom je tam odbočka do entorinální kůry. Tam vlastně jde o to, že už úplně dávno, když jsme byli ještě dinosauři, anebo plazy, nebo jsme čerstvě vyšli na souš, tak vlastně jsme neměli tak moc vyvinutou nervovou soustavu a většinu emocí jsme brali právě z čichového mozku. Takže většina zvířat, ta funguje vlastně i na ty feromony, když se nám líbí nějaký partner nebo tak, tak to takhle funguje přes čich. Takže to je máme spojený s emocemi. Potom je tam odbočka do bazálních ganglí, to je takzvaná vlastně limbická klíčka bazálních ganglí. Tam dochází k tomu, že vlastně tam máme i tu mimiku, že máme emocionální vlastně vyjádření pocitu, motorický, to je ta mimika. A potom z gyrus parahypokampalis to jde do subikula, ze subikula formixem to jde do corpora mammillaria a z corpora mammillaria to jde vlastně odbočka do nucleus accumbens, což je místo, kde dochází ke slasti, k libosti, k radosti. Potom je tam odbočka do retikulární formace, to je opět takový flogenetický pozůstatek. Je to v podstatě něco, že když máme různé emoce, tak to má i fyziologický dopad. Tady to je taková nervová odbočka, dalo by se říct, jinak to má vlastně z těch corpora mammillaria, to je i do zbytku hypotalamu. A tam dochází k takové fyziologické odpovědi, takže třeba když jsme v dlouhodobém stresu, tak vlastně máme průjem, a nebo máme špatné zažívání. Zároveň to pomáhá i vlastně ovládat motoriku a tak to okolí. Takže když jsme třeba ve stresu, tak jsme takový roztřesený trošku. To je právě tady tou retikulární formací. Pak máme septum verum, to je místo vlastně odměny, kde opět, když to odbočí, tak to je takový to, jako, že něco jsem udělal dobře, je to dobrý. A to taky pomáhá při učení. Takže v podstatě takový to, když něčeho dostanete jedničku nebo tak, nebo vlastně někdo pochválí, tak vás tak jako nakopne, namotivuje ještě jít dál. To je vlastně ta vnější motivace. Potom habenuly, odbočka do habenul. Habenuly jsou součástí epitalamu. A tam to vlastně, tam jde o to, že tam jsou ty cirkadiální rytmy řízené. Takže když máme třeba večer, tak to je to, co nás nakopne, taková ta ještě motivace. Takový to musím dodělat tu práci a tak. Tak to je ta odbočka do habenul. Potom z corpor mammillaria tractus mammillo thalamicus do talamu. Z talamu vlastně to zase odchází do kortexu, protože talamus je vlastně místo, kde je všechna aferentace do kortexu, kromě čichu, ten jde rovnou. A tam právě vychází do asociačních oblastí, o tom tak je to potom řízení motorika, senzorika, senzitivita, všechno to tam takhle spolupracuje. Z talamu to jde potom ještě kapsulou internou přímo do gyrus cinguli, z gyrus cinguli. Tak tam máme dlouhý cingulum, je to v podstatě, za chvilku si to ukážeme přímo na mozku, teda na umělém mozku, není to živý mozek. Tak tam máme cingulum, takový dlouhý oblouček pod kůrou a tam máme spoustu aferentací a eferentací. Máme tam například spojení s asociačními oblastmi, tam dochází k tomu, že právě když senzoricky, senzitivně něco pocítím, vidím, tak se to potom připojí a projde to limbický systém. A stejně tak máme přímo i aferentaci do gyrus cingulí anebo do cingula. Potom tam máme ještě talamus, kde to odchází a přichází. A máme tam odbočku i do nukleí pontis, kde se to připojuje
a jde to do mozečku, takže nám to pomáhá zase ovlivňovat motoriku. A pak máme zase eferentaci do bazálních ganglií a ty to vlastně takhle, dalo by se říct, projedou, že když nám něco přijde tady do bazálních ganglií, teda z bazálních ganglií do hypokampu, tak si to právě šahá vlastně po paměti. Takže když jsme si bavili o bazálních ganglích, tak tam vlastně jsme si říkali o těch pohybových vzorcích a ty jsou uložené i v hypokampu, kde vlastně to takhle přímo spolupracuje. A jak jsme si říkali, že to je velmi rychlý proces, například když se pro něco tady nahnu třeba pro fix, tak ten mozeček spolupracuje s bazálními ganglii i s limbickým systémem a vlastně zapamatuje si to, že to je fix, jaký to má tvar, jak to chytám, je to docela neuvěřitelný. Tak, teď když bychom si to řekli v jednom jednoduchém příkladu, takže třeba vidím osobu, kterou mám rád, která se mi líbí, se kterou rád trávím čas a tak, tak když se koukám, tak přes fotoreceptory přijímám vlastně aferentaci z okolí a to jde do zrakové oblasti, přes zrakovou dráhu a jde to potom odtamtud do asociačních oblastí, tam se to vlastně asociuje, napojí se to do cingula, jde to do hypokampu, kde si šáhnu vlastně do paměti, že se mi to vyhodnocuje, jo, tu tvář jsem už někde viděl, jo, je to tenhle ten člověk, s kým si vzpomínám epizodickou pamětí vlastně na to, co jsme spolu zažili a jaký to bylo fajn a tak a tak. Potom odbočka do amygdaly, právě ty emoce, emocionálně jakoby zbarvený, ty vzpomínky. Tady pak fornixem corpora mammillaria, spojení s hypotalamem, spustí se mi fyziologická reakce, rozbuší se mi srdce, spustí se mi slzy, pokud jsem toho člověka fakt jako dlouho neviděl, pak ho třeba miluju nebo tak. A o tom tak tady pak do talamu, ten tady do kortexu, ten zase popřemýšlí, vymyslí co dál a zase do gyrus cingulí a takhle se to projede. Takže to je takovej jednoduchý vlastně, jak to říct, jako takový jednoduchý příklad toho, jak ten limbický systém funguje v praxi, v každodenním životě. Tady někde máme hypokampus, vlastně z hypokampu to jde fornixem, což je, vypadá to na tady tu bílou strukturu, do těch mamilárií, z mamilárií, což jsou vlastně, což by tady by bylo tahle ta tečka, tak odsaď to jde do talamu. Talamus tady můžeme vidět adhesio intertalamica, což je vlastně tady ta hnědá tečka. To je spojení těch dvou talamů na obou stranách. A potom to jde tady vlastně z toho talamu, tak se to napojí a jde to do gyrus cingulí. A z gyrus cingulí tady je cingulum, tenhle ten veliký oblouček. A přes to cingulum, to jde zpátky tady do hypokampu. Takže jsem jenom chtěl, abyste tady viděli ty struktury, jak to tak nějak vypadá v tom mozku anatomicky. Tak, vývoj limbického systému vyvíjí se výrazně postnatálně a jednotlivé struktury se vyvíjí postupně. A je to vlastně typické pro ně. První se vyvíjí amygdala, potom gyrus cingulí, potom septum verum a nakonec orbitofrontální oblast a asociační oblast. Tak, první ta amygdala, ta se vyvíjí do 3. měsíce věku. Projevuje se tam ta oralita toho dítěte, že si strká všechno do pusy. Potom gyrus cingulí, ten se dovyvíjí nebo vyvíjí se okolo 7. a 11. měsíce. Je tam vlastně důraz na sociální cítění, že to dítě je spíš takový jako separační, že si bere věci a když mu ho seberete, tak vrečí. Potom máme septum verum, což se vyvíjí od 3. roku až po pubertu. Tam je zase sociální interakce, je to dítě třeba na hřišti nebo ve škole a tam se vyvíjí vlastně zase nějaký kontakty jako mezilidský a sociální, kdy to dítě se vlastně učí, že třeba půjčuje ty hračky nebo že prostě se učí tomu, že není samo na světě. A potom máme tu orbitofrontální oblast a asociační oblast, kdy to se nám vyvíjí až od puberty až do 25. roku života, kdy tam jsou vlastně různý pubertální znaky, třeba odmítání nebo já nevím,
prostě co pubertě, normálně pubertáci dělají, tak to se vlastně vyvíjí v té orbitofrontální asociační oblasti, kdy třeba holky dozrávají dřív než kluci, takže to je docela individuální. A narušení vývoje, tak při narušení vývoje máme násilnické chování, asociační, sexuální deviace, neschopnost rozpoznat řeč těla a emoce ostatních. A vlastně odvíjí se to od jednotlivé té struktury, kdy se to přeruší, ten vývoj, jakoby správnej. Tak, teď si řekneme něco o chování, učení a paměti. Tak, chování je spousta galení, každá učebnice to má jinak, psychologický učebnice, lékařský učebnice, koukněte na to, každá to trošičku jinak dělí. Mně přijde dobrý galení na chování na volní a mimovolní, kdy vlastně mimovolní, tak to je pohnutka neboli drive, pak tam je motivace, emoce a instinkt. Takže pohnutka nebo drive je v podstatě uspokojení základních potřeb. Tak je to uspokojení toho, že chci kadit, jdu kadit, chci jíst, jdu jíst, chci pít, jdu pít. A potom motivace, máme vnitřní a vnější motivace. Vnitřní motivace je v nás, že v podstatě chci něco dělat, chci si něco dokázat a tak. A vnější motivace je od ostatních, že v podstatě jako například práce, že hodně lidí chodí do práce znechucený a ty nemají vnitřní motivaci, jako že jo, chci být prodavačka v Lidlu moc, mi přijde. Ale většinou jsou takhle jenom pro prachy. A vlastně to je ta motivace, to, co nás vlastně k tomu vlastně ta vede, a potom to ovládá i reflexní reakce, což vlastně znamená, je to něco jako i takový ten základní put žít. Takový to třeba, když chcete přežít někde, tak to je to, co vás drží na živu. Takový to jakože udělám to proto, abych přežil. A motivace k tomu žít. No. A potom emoce, tak tam je spousta různých pocitů, smutek, radost, žárlivost a tak, vášeň. A instinkt, tak to je vlastně podmíněné, jsou podmíněné a nepodmíněné. A to je vlastně iniciace, vlastně... Je to takový pocit, no, je to v podstatě takový, jako že vás to tam táhne. Je to něco jako přeletavý ptáci. To jakoby není žádná motivace, pohnutka nebo tak. Je to spíš jako čistě právě ten instinkt, že vlastně přeletí na druhou stranu. A není to nic naučenýho ani. V podstatě ono, i když se nějaký ptáček narodí a vlastně je vychovaný sám, tak to není nic naučenýho, on sám prostě někam vlastně doletí. Uh-huh. To je takový instinkt. A potom máme chování volný, a to jsou v podstatě podmíněné reflexy, to je to, co máme naučené. Třeba když nám tady letí míček, tak ho automaticky chytnu, a nebo vlastně takový to, že se leknu, když někdo bafne a tak. Pak se dostáváme k učení a k paměti. Tak co je paměť? Paměť je schopnost uložit si, uchovat a vyvolat informaci. Je to vlastně souvisí to s učením a procesem vytváření si paměťové stopy. Ta paměť nám slouží k tomu, aby jsme modifikovali své chování na základě předchozí zkušenosti a aby jsme ho vlastně dělali efektivněji, rychlejc, víc si věřili a důležitý je, že taky dokážeme na základě těch informací srovnávat ten pohyb, co jsme, nebo cokoliv, co jsme dělali předtím s minulou zkušeností. Vlastně ještě jenom takový dodatek, vlastně ta zkušenost, tak to je přesně to, jako že když se naučíme, že oheň pálí. Víte, že šáhnu na rozřevenou plotínku, já to pálí a už se toho nedotýkám i jako dítě. Takže to. Pak máme paměťovou stopu, což je jednotka té paměti nebo toho učení. A to je vlastně morfologický podklad paměti, změny na synaptických štěrbinách. Hraje tam roli limbický kortex a ten hypokampus. A tam vlastně převažuje strašně aferentací a strašně moc podmětů. A ten limbický systém to musí hodně redukovat. Takže vlastně do toho limbického systému se nám zapíše třeba 1% informací a 99% ignorujeme. Do toho vlastně nám spadají dva systémy učení, které jsou zatím popsané. Prvním je habituace a druhým je senzitizace. Ta habituace je vlastně na podkladě ignorování těch podmětů, které pro nás jakoby nejsou nějak podnětní nebo prostě nejsou pro nás užitečný. A je to vlastně ten soubor toho, že se to učím, třeba 10krát si to přečtu a pak si to trošku pamatuju. A tam vlastně jsou aktivovaný centra odměny a trestu. No. Pak máme senzitizaci, což je vlastně
učení se s nějakým dalším podnětem, třeba čichovej podnět, nebo slastný podnět, nebo já nevím jaký podnět, že si třeba pustím hudbu a pamatuju si to podle toho. A tam vlastně facilitujeme synaptický přenos, uvolněním serotoninu, aktivací adenylát cyklázy, vytváří se nám CAMP a prodlužuje se trvání akčního potenciálu. Proto se říká, že vlastně taková ta škola hrou, takový to, kdy máš emocionálně zabarvený to učení, tak vlastně tím se naučíš nejlíp, když v podstatě si to nějak můžeš emocionálně dodat. Já třeba, když jsem se učil na přijímačky, tak jsem musel vypadat mega divně a cítím se za to divně trošku. Ale jakoby jel jsem flashcard, že jsem si prostě nakreslil na papírky, který jsem si zatavil lihovkou, jakoby chemický názvy a z druhé strany vzorce. A jel jsem to v bazéně pod vodou, abych to měl emocionálně a stresově zabarvený, že kolik kartiček udělám na jedno nadechnutí správně. Takže to je takový vstup. A ještě vlastně další věc, že k tomu učení, když se vlastně něco naučíme, tak tím jsme schopni i předvídat určitý věci do budoucna. Uh-huh. Že v podstatě to se používá skoro všude, že třeba když jedeme autem a jsme zvyklí na to koukat prostě doleva doprava, a někdo jede zprava, tak jako Pražáci jsou třeba zvyklí na to, že v podstatě všichni jezdí jako hulváti, takže jakoby koukej radši na všechny strany. Takže tím jsme schopni i občas předvídat, nebo když slyšíme nějaký zvuk, tak můžeme předvídat, že se otevřou dveře. Ještě předtím, než vlastně se otevřou, tak už nám to dojde vlastně a předvídáme, že někdo projde těma dveřma, že se neotevřou sami. Potom, když se otevřou sami, tak jsme takový jako ve strachu, že tady jsou duchové a to. No, dále teda klasifikace paměti. Tak paměť můžeme vlastně klasifikovat na deklarativní a nedeklarativní, kde ta deklarativní, tak to je vlastně to, co si dokážeme vědomě vybavit. Ta se potom ještě dělí na semantickou a epizodickou, kdy semantická je to, že Praha je hlavní město České republiky, nebo že limbický systém je systém korových a podkorových struktur a vlastně má funkci toto. A epizodická, tak to je třeba to, že tohle léto jsem vlastně byl covid, takže jsem byl doma, to bylo docela nudný. Ale vlastně takový to chápete, že v podstatě byl jsem třeba v Chorvatsku a pamatuju si, jak jsem uskákal z mola a tak. A máme to po dnech třeba si zapamatovaný a můžeme takhle prožít vlastně celou svou databázi života. No a ta nedeklarativní, tak to je naopak vlastně taková motorická paměť. To je například hra na kytaru, kdy si zapamatujeme pár akordů, pak dlouho nehrajeme a stejně si to ta ruka pamatuje, přestože v hlavě ani nevíme co a jak. Nebo když hrajeme tenis nebo jakýkoliv sport, to jsou takové ty věci, co se z hlavy už moc nevytrácejí. Co když se jednou pořádně naučíme, tak v podstatě je strašně lehký se do toho zase vrátit. Proto se taky říká, že jízda na kole se nezapomíná, protože to máš uložený v té nedeklarativní paměti. A vlastně jsou tam teda i řečové stopy. Uhum. A stereotypy. Vlastně je to takový to, jakože často říkáme ty výplňkový slova a takhle v projevech. Takže vlastně a tak. No, paměť můžeme ještě dělit na tři části. Na krátkodobou, středně dlouhou a dlouhodobou. Kdy vlastně krátkodobá, tak to je vteřiny až minuty a je to například zapamatování řady čísel. Což myslím si, že něco kolem 7 jsem četl článek, že vlastně člověk si může zapamatovat 6 nebo 7 čísel v řadě za sebou. Proto hodně těch kódů různých, co jsem si potom začal všímat, jsou 4 místní anebo 6-7 místní, aby si to člověk zapamatoval najednou. A to je vlastně to, že jak máme limbický okruh, tak to tam běží takhle do kolečka furt. A vlastně furt to jede. A jakmile přestaneme myslet na to, že si to číslo máme třeba někam zapsat nebo vyťukat, tak to zapomeneme hned. Potom střednědobá, a to jsou dny až týdny. A tam už dochází k dočasným změnám na membráně. Tam se nám vlastně vystaví víc těch receptorů pro daný neurotransmitter a ta dráha je jakoby senzitivizovaná a vlastně prochází tam víc, ta dráha je pro ní lehčí, aby to tam prošlo. A dlouhodobá, to jsou roky až celý život, furt si můžeme něco pamatovat, třeba furt pamatuju první den na základce, jak jsem se kde vedle kamaráda a ten měl prostě chleba s máslem a jsem rád. Vlastně proč si to pamatuju, ale do konce života to nezapomenu. A ta dlouhodobá, tak to je právě dělaná tak, že už dochází ke strukturním změnám v CNS, kdy v podstatě vyraší takový nový dendrity a spojí se s těma určitými buňkama, se kterými se spojuje často tenhle ten okruh. A máme teda konzolidace paměti, což je přepis do dlouhodobé paměti. Tam se říká, že má určitý vliv spánek, jsou různý vlastně výzkumy na to a docela dobrý výzkumy, teď jsem trošku byl v nudzu a přijde mi, že to je fakt super a zkoumá se to a spánek má určitě vliv na paměť.
A kodifikace, což je to, že podobný typ informací usnadňuje konsolidaci. Je to v podstatě to, že jak už se učíme jakékoliv téma, tak mnohem líp se nám učí do hloubky toho tématu než povrchově. Takže když se učím o limbickém systému, tak se to mnohem líp učí, jakože limbický systém, vygooglím si to, řeknu si hippocampus amygdala a jdu takhle hloubě, protože ty informace spolu hodně souvisí. Ale když bychom měli se učit povrchově, úplně všechno limbický systém, močový cesty, všechno povrchově, tak to se učí strašně špatně, protože jak uretra souvisí s limbickým systémem. Moc ne. Takže to nemá tolik jakoby propojených cest, nemá to tolik neuronů, přes který to chodí společně a tak. Takže proto se líp učí vlastně do hloubky než povrchově. A máme teda ještě referenční, to je to samý jako dlouhodobá, nebo dost podobný mi přijde. A pracovní, to je krátkodobá a střednědobá, to je zase další takový typ dělení. A vlastně potom je tam ještě další věc, vlastně kdy se vás můžou zeptat na to, jestli se neurony obnovujou a jestli přibývají. Tak oni vlastně přibývají u dětí, že děti mají velikou, jak to říct, jakoby, že možnost, je to use it or lose it. Ano. Že v podstatě, buď to ty neurony použít a v mládí si postavíte spoustu neuronů, když se hodně učíte na základce, na střední. A ve stáři už bohužel to nefunguje, ale zase nějaký výzkumy říkají, že už je i možná vlastně taky rostou, regenerace a trošičku jakoby to roste, ale určitě ne tak dobře jako třeba 6-7letému dítěti. A z kliniky máme ztrátu paměti, které se hovoří taky amnézie. Máme anterográdní a retrográdní. Ta anterográdní je vlastně od narození při oboustranné lézi hypokampu a ta retrográdní je třeba při otřesu mozku nebo při poranění hlavy. A to mám jenom poznámku, že starší vzpomínky vydrží déle. Tak. A to je pro tohle video všechno. Doufáme, že se vám to video líbilo a že vám projede pořádně paměťovýma stopama a zapamatujete si hodně o limbickém systému a o emocích a to a to a o tom, že můj kamarád na základce na střední měl vedle mě v lavici Michal chleba s masou a smrdoládou. Takže pak dávejte odběr, like, koment a u dalšího videa. Čau.